Panie. Pracuj już od zwitani, proć tak ciężce pracuj, gdyż są szpatnie placeni. Číňané se musí vzbouřit. Číňané se musí vzbouřit. Číňané, vzbouř se. Vzbuď se! Můj kamarád Tomáš Rokovský nemá téměř žádné prostředky, přesto se všude dostane. Stopuje dopravní prostředky, po celém světě cestuje a cestou na brumly baskuje. Občas nějaký peníz vydělá, nepracuje a přesto se dobře má. Tak proč to tak nedělá? Číňani nemají co být na sraní, můžou si za to jen sami, že jsou upracovaní. Číňané se musí vzbouřit. Se musí vzbouřit. Číňané, vzbouř se. Číňané, vzbuď se. Každý má právo na štěstí, se nedá měřit penězi, rozhodně ne těmi penězi, co vydělají čínští dělníci. Číňané se musí zbouřit. Se musí vzbouřit. Číňané, vzbuď se. Číňané, vzbuď se i v puse. Číňané se musí vzbouřit. China man must. Děkujeme!